Les je krásný chrám života. Pro spoustu z nás je symbolem odpočinku a přírodní energie. Je plný stromů, zvířat a hub. Ty mají tisíce podob a názvů. A to je další kvíz pro vás. Co nebo kdo je ptáčnice? Za A druh třešně, za B staré samice lesních ptáků, za C smrtelně jedovatá houba. Ptáčnice je lidové označení stromů s názvem třešeň ptačí. Je to velice rozšířená, planě rostoucí sestra naší známější třešně. Je to takto krásná dřevina, která si zaslouží pozornost při obnově lesů a remízků, protože zvyšuje biodiverzitu a celkově prospívá k malebnosti krajiny. Druhový název i její lidové pojmenování prozrazují, že její plody, drobné třešně, ptačinky, mají v oblibě ptáci a především špačci, kteří tak napomáhají její přirozené obnově. My stojíme u Bartákovy třešně, což je krasavice, která stojí na pomyslném vrcholu nad údolím Gregorka, nedaleko moravské obce Hostěnice. Třešeň se jmenuje Bartáková proto, že patří tento sad rodině Bartákových. Tu třešeň zasadil jejich předek, jejich dědeček, pan Petr Žela. A mám dojem, že to vysadil někdy kolem roku 1930 až 35. Protože v roce 58, to mě bylo 10 let, už ten strom byl tak vzrostlý, že už jsem po něm lezla a udrželi mě ty větve. Ale ten strom má ještě jednu výhodu nebo zásluhu, že když kvete v květnu, tak senka chodí mladí lidi a líbají se tam. A v Hostěnicích je tolik dětí, takže myslím si, že má taky takovou zázračnou moc. No panečku... Jestli se tahle Bartákova třešeň stane stromem roku, můžete rozhodnout právě vy. Podpořte ji a zašlete DMS mezera strom 12 mezera 30 na telefonní číslo 877777. Bude vás to stát 30 korun. Nebo můžete hlasovat online na stránkách www.stromroku.cz do 11. září. Tato třešeň má velmi chutné plody pro všechny ptáky v okolí. Kdyby mohli, tak by jí dali svůj hlas. Tak to udělejte místo nich. Anketu Strom roku pořádá nadace partnerství ve spolupráci s minerální vodou Ondrášovka. Voda a stromy, to je dokonalé přátelství. Pokud chcete znát příběhy dalších stromů, podívejte se sem. Pokud chcete hlasovat pro svého favorita nebo se dozvědět víc o anketě Strom roku, podívejte se na odkazy pod videem.